Přeji vám dobré ráno, u mikrofonu to máš hovořil Forex Trader a včera bylo typické pondělí a ještě k tomu Bank Holidays, takže Včera se ten trh příliš přes den moc neprojevoval, což se v pondělí dá po tom víkendu trošičku očekávat. Každopádně v podvečer se na trhu, zejména teda na měnovém páru GBPHF, vytvořila krásná příležitost podle mojí učebnice, to znamená po velkém výplachu náznak do dvojitého dna ve struktuře, která z vysokého timeframeu poměrně hodně se dělá. A tak jsem ten trade udělal a docela to klaplo. Byl to trade, který jsem vám opět zase samozřejmě dával do roomu, takže jste ho tam mohli najít, momentálně již je hotov. A jak si můžete všimnout, tak jsem neměl úplně nervy na to jít až tady k tomu vrcholku, který byl takovým jakoby ultrarychlým kmitem, a moc jsem v něj nevěřil, spíš jsem věřil v nějaký swing, který byl tady a šel jsem spíš tam na ten swing. Čili stejně při riziku tuším 19 pipů take profit, tuším nějakých 35, takže podle mě dobrý. Každopádně ten trade byl zajímavý především tím, že nešel vůbec proti, což je samozřejmě příjemný. A vlastně ten kmit proti byl úplně malinkatý a s je to už téměř, nebo je to 70 pipů, takže to je krásný a ta situace prostě v mých očích byla fajn. Když jsem se podíval třeba na vysoké time frame, tady v ten moment, tak to docela sedělo, docela hodně to sedělo, protože například na výku na tom GPHF aktuálně máme růstovku celkovou teda a i té, v té poslední fázi toho trhu máme růstovku, protože my jsme tady vlastně po krásným stáru, engalfu a engalfu a máme tady růstovku takového toho typického charakteru, takže vyšší vyšílou stále. No a vlastně na D to máme hodně podobný, takže tam máme aktuálně situaci růst, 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 růst já nevím, růst, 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 takže ta struktura je tam prostě fajn a to je taky důvod, proč jsem si vlastně potom z toho vstupáku, tady potom v uvozovkách výplachu, který vypadá tady jako ultra výplach, ale jako by z toho vyššího je to jen takový škyt, tak vybral tohle, protože je to prostě ono, je to ono, malý riziko, je to od spoda, nahoru, krásný prostor a právě teď je to vyplňováno, takže si myslím, že dost dobrý. Jinak si myslím, že tady ten pár by mohl pokračovat dále, protože tu cestu má v podstatě otevřenou. Když se na to podíváme třeba z pohledu D1 nebo H4, ta H4 se hovoří trošku jako nejvíc, tak ona tady má takovou jakoby zónu, no. tady má takovouhle zónu, kterou v podstatě stále respektuje. A další nějaká zóna, kam by se ten trh mohl snažit dostávat si, myslím, že by mohla být někde tady, kam ten prostor ještě je otevřený a pokud tady to prorazíme, tu R1, tak samozřejmě R2. Takže je pěkný trh takhle při pondělku až při úterku. Přeju vám úspěšný týden a úspěšné obchodování.